Hezký den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu paní doktorku Hanu Sarblochovou. Hani, ahoj, buď u nás vítána. Ahoj, děkuji za pozvání. My jsme se dlouho neviděli, možná až tu roku. A za tu dobu se zase událo spoustu věcí a spoustu věcí se přeposkládalo. A ty jsi přišla s tématem, které z mého pohledu je teď velmi důležité, možná nejdůležitější. A moc se těším na tvoje povídání. No, já jsem si na to vzala jako pomůcku, ano. Na to pštrosí péro, které možná budou znát diváci jako ze starého Egypta. Je to atribut jedné bohyně, samozřejmě dávné výsadkářky, kosmické kurátorky Mát, dneska bohyně Mát spravedlnosti, která tímhle tím symbolickým pérem vlastně vyjadřovala spravedlivý řád starověkého Egypta. Protože jak jsem vlastně už dříve řekla, tak já považuji starověký Egypt, ten předynastický, za takovou jednu z těch spravedlivých společností ještě v dávné době. A zajímavé je, co to pérko vlastně vyjadřuje. Když jsem měla dávno přednášku, tak jsem se ptala lidí, v čem vlastně, v jaké hlavní atributy by měla mít spravedlivá společnost, aby tedy vlastně lidé tam měli prostor pro tvoření, byla tam svoboda duše, byla tam možnost nějakého vývoje duchovního. A všichni hlásili různé vlastně takové cnosti nebo nějaké možnosti. Já jsem říkala, ale toto štrosí péro, které ta bohyně má symbolicky zapíchnuté v tom svém jaksi klobouku, nebo jak to nazvat, tak symbolizuje vlastně spravedlnost, která je ale podmíněna znalostí božího řádu, čili respektem k řádu. Tak já říkám, to je vlastně první taková dvojice cností, které vlastně dávají vznikat, řekla bych, spravedlivé společnosti, a to je vlastně spravedlnost postavená na univerzální lásce, která vlastně ale má současně je podmíněna znalostí božího a respektováním božího řádu, což je právě to, co dneska jako nám dost uniká v rámci toho degradace těch různých výchovných systémů, náboženství a podobně. Takže tím pádem ten řád, znalost řádu univerzálního, jako bychom teďka v tom našem snažení neměli úplně pevně zakotvený. Tak to je první důvod, protože nemůže být úplně spravedlivá. A druhá věc, kterou vlastně toto pírko symbolizuje, tak je vlastně svoboda duše. No jo, ale svoboda duše je podmíněna vlastně odpovědností. A zase znovu jsme v tom problému, že my chceme svobodu duše, ale málo kdo z nás je schopen to podmínit od osobní odpovědností. Samozřejmě čím víc člověk je vyspělý, o tom víc to chápete, ten tandem, tu souvislost. Takže to péro symbolizuje vlastně atributy mikrokosmické, spravedlivé společnosti a makrokosmické. Tak to bych řekla, že to mi jako připadá hodně univerzální sdělení, ani nemusíme bádat nad tím, kdo to způsobil, jak k tomu došlo. Ale známe teďka situaci současnou a tyto dvojice cností, dvojice podpůrných cností vlastně momentálně nemá komplementárně rozvinutý. Tak v tom já vidím problém. A samozřejmě, že další věc důležitá je také otázka výkladu lásky, protože my si také lásku často pleteme s jiným systémem, než je univerzální hybná síla, která je neemotivní, nezávislá, na ničem nezávisící. Je to vlastně hybná síla člověka. A tady s tím také souvisí to péro, právě to mě zaujalo v tom egyptském, vlastně v té mytologii, že oni tímto pírkem je stváženo srdce při posledním soudu zemřelého, ale ne přímo jako srdce, jako ten orgán, to je samozřejmě pumpa, ale srdeční krystal, který je součástí duchovního chrámu toho srdce. A vlastně ten, kdo má ten krystal popsaný symbolicky, to je podobenství, negativními činy, tak ta váha toho krystalu je velká a to pírko, které závažím současně, je tedy v tom případě lehčí a taková duše, jak v tom v té mytologii se vždycky propadá nějaké převýchovy, a ta, která ten krystal má čistý, nemá ho rozpoukaný, má ho plný záznam pozitivních, jako by řekla, podpůrných aktivit, tak potom taková duše symbolicky přechází na pláň, na západní břeh a pak na východní břeh, na obzor a buď se znovu inkarnuje, jako teda vědomá duše, anebo si může dát i pauzu v rámci teda nějakého odpočinku. Takže i toto vlastně je krásný, jak toto pírko symbolizuje nejenom boží řád, ale taky formu spravedlnosti na základě našich schopností duševních, které jsou tady zobrazovány právě tím záznamem srdečním krystalu, srdečním chrámu. Čili to je ta láska, to je ten záznam těch našich láskyplných činů. Tak je to takové, řekla bych, taková
téměř pohádka, kdo byl v Egyptě, tak tam zná, takhle vždycky vypráví se všude těm turistům. Ono to ale symbolizuje hluboký, jako hlubokou moudrost právě v tom, v čem spočívá spravedlivá společnost. Tak to tak na úvod bych řekla. Já tvojí odpovědí rovnou položím stejnou otázku. V čem vlastně spočívá spravedlivá společnost? Jak by vlastně měla ta společnost vypadat tady ve 3D na Zemi? A proč jsme se dostali tam, kam jsme se dostali? A jak z toho ven? Čili teď si procházíme všichni docela těžkým obdobím. Transformace očista není vůbec jednoduchá, ale kam směřujeme? Kde je to světlo na konci tunelu? Jak by ta společnost měla do budoucna vypadat? Z tvýho úhlu pohledu. Já možná to vemu trošku jako se od té historie, protože tady ta kniha, kterou už si tady už jsem měl... No jaký když si pozvu historičku, že jo? Když jsem ji vlastně teda už jednou tady jsme ji prezentovali, prostě se o ní bavili, tak tu knihu jsem nazvala Strážkyně paměti a takový to moto je vlastně, že otáčením historie do minulosti procházíme do budoucnosti. To znamená, že spravedlivá společnost vypadá jako ta na počátku, pokud by byla na počátku dobře nakalibrována. Jak vypadala? Já se k tomu dostanu. Mm-hmm, to není možné tak jednoduše říct. Ty bys chtěla hnedka nějaký výstup. Já bych se k tomu jako dostala jako postupně, protože já musím k tomu rozvinout několik témat. A to je vlastně naše identita, náš původ, nejenom teda genealogický, ale také světelný, vlastně jakousi příslušnost k nějaké své skupině, dobovou příslušnost k místu, k času, narození. To všechno je otázka vývoje duchovního a duševního. A musím tady zmínit základní důležitost, že člověk není tak jednoduchý, jako teda jakoby jenom stroj nebo jednoduchý objekt, který by si přesně mohl nakalibrovat, jak má vypadat budoucí jako jeho ideální společnost. Spíše on to má jako rovině jako výchovného trenažeru. To znamená, že jak si to nakalibrujeme, to potřebuje ta duše právě teďka procházet. Jo? A pak to ještě podléhá cyklům. Takže já bych to řekla tak asi spíš, že se ptáš, v čem spočívá teda ta nemoc naší společnosti. Jsem se vypsala právě, jak to vidí naši moudří dávní předci. Se právě ptala, jaká je možná náprava lidstva v této době, která, jak všichni cítíme, je velmi dekadentní a řekla bych, podléhá rakovinotvorné mu rozkladu. Tak ta náprava, takže to do mají hlavy, to říkají naši moudří předci, kteří vlastně prodělávali mnoho kalp vývoje na Zemi a vlastně sledují to z toho jako okruhu, řekla bych toho, už teda vyvázaného z tělesnosti a říkají toto. Mě to zaujalo jako myšlenka, jako mocná myšlenka, proč bychom měli právě, kdy máme na tu nápravu, právě jak se ptáš. Takže odpovídají, dnešní lidská společnost je nemocná proto, že zcela pošlapala bohyni matku a zneužila nejvyšší lásku, kde náprava není, musí vzejít hlavně od jejich synů. Tím nepřímo to není nějaký feministický výstup od předkyň, to je prostě výstup, nebo to je názor předků, kteří pozorují vývoj země od počátku a vlastně docházejí k závěru, že momentálně jsme v největším poškozování tedy země, že poškozujeme zemi teda Gáju, již na takové úrovni, že ji nebude již, že asi nebude zbývat nic jiného, než se už nějak bránit svým způsobem, což může vést k různým projevům, pro člověka nepříznivým, tak to už se vlastně projevuje v organologické činnosti a v klimatologické oblasti, takže to celé jako ta Gája prostě je živá bytost. A já bych možná měla zdůvodnit, proč je ta bytost živá a jak my se podílíme na té destrukci, to je důležitý. Já začnu od počátku. Je to teda hodně široké téma, ale řeknu to zkratkovitě. Takže v podstatě je potřeba se uvědomit, že Země, když vznikla, byla to vlastně malá planeta, která vznikla geologicky, klasicky, byla zhledána všemi kosmickými jaksi národy jako velice jakoby zajímavý experimentální prostor, protože měla ideální podmínky pro vývoj bytosti na duchovní úrovni. Čili měla ideální podmínky jednak živolové, jednak tedy atmosférické. Čili bylo možné s ní počítat pro další vývoj a osadit ty různými tedy jaksi organismy. Došlo k úpravě povrchu, žádná planeta nemůže být využita pro osídlení, aniž by byla upravena. To znamená, že dochází k úpravě krystalového vědomí Země, aby to byla, a pak se musí zažehnout. Proč krystalové vědomí? Protože my jsme tady v rovině, máme sobě několik forem vědomí a ta vědomí jsou zakódována právě v hologramu Země, který kotví tedy velké krystalové soustavy, které jsou vloženy do pláště Země. Takže do pláště Země byly vloženy obří krystaly, již prvohorními civilizacemi, které sloužily k zakódování mřížky, té geomantické mřížky, kterou tady
jak si dneska nám byla překalibrována z pentagonální na hexagonální, protože se probudila síla Jupitera. Tomu už tak potom možná vysvětlím ještě. Mm-hmm. To znamená, že křesla vědomí Země je s námi propojené přes naše vnitřní krystaly. I my máme vědomí krystalové, které spočívá v tom, že máme jaksi kostru silikát, máme prostě v sobě křemík, máme v sobě anorganickou složku v kostech a máme teda v podstatě k dispozici tou moudrost kamene, jak se říká obecně, v těch krystalové vědomí je moudrost kamene, kamenné vědomí, čili všecko je živé. Tato Gája, která byla takhle ošetřena v plášti, aby se upravila i vulkanická činnost a byla zažehnuta, aby teda prostě de facto mohla vyzařovat a mohla živit, být živá, tak se propojila s prvními organismy, které tvořily právě dva hlavní národy. A tady spočívá ten rozstřel té budoucí společnosti. Prvotním osídlením byly dvě základní rasy. A to je potřeba chápat jako docela zásadní informaci, která teďka zpětným chodem ukazuje, se teďka ty rasy projevují, ty jejich potomci, a dochází k souboji ras. My jsme teďka v etapě souboje ras, protože ti naši kosmičtí předci nás vlastně jako jejich potomky k tomuto boji ras vlastně i mnohé zneužívají. Ale to pak vysvětlím. Na počátku tady byla dračí a ptačí civilizace. Ta dračí nám zanechala v našem vývojovém systému plazí mozek, to znamená, že vlastně, když byla první organismy upravovány, tak se prostě využil teda mozek teda těch, řekla bych, dinosaurů plazů, který se dneska u nám zůstává vlastně v rámci jako toho mozkového kmene zadního mozku. A to je to, co vlastně je velice primitivní, protože tam se vlastně de facto jeví, tam se to chová jako na první signální, to znamená ohrožení, strach, boj, rozlišovat. Jo, to je to nejprimitivnější, co v nás vlastně jako zvířecího je. A sebe záchovy. Tak tyhle ty pudy vlastně, které souvisejí se strachem, sebezáchovou, případně s rozmnožováním. Ale to bylo zákonité, protože člověk se vlastně vyvíjel v několika etapách, se vyvíjel, byl upravován geneticky. Takže v první fázi, tam máme prvotní dvě rasy, ptačí, hadí, došlo k nějakému renoncu, kdy vlastně nám dostali dračí. Dochází k tomu, že bylo nutné upravit tady genom a tím pádem došlo k první hvězdné válce, kdy se vlastně došlo k souboji ras. V kosmu ptačí musela odletět a dračí zůstává a však se nemůže rozmnožovat. Čili už tady vidíme první renonc ta Země, už ty první kalopie experimentální planety vlastně začala, jako došlo k selhání díky hvězdné válce ve velkém kosmu. Tak se ptejme vlastně, že už ten renonc je na počátku, jo? Proto se nemůžeme lidstvo vinit zcela z jejího selhávání, protože to celé jsme, my jsme potomci kosmických národů. Oni tady s námi spolutvoří naši realitu a oni jsou našimi matečnými prostě podniky, které nás tady prostě vybavují pro nějaké prostě pobývání na Zemi. Samozřejmě myslím tím skelet, nemyslím tím duši. Všemu, všecko podléhá duchovním zákonům. Já hovořím o kosmických národech a pozemské existenci. To je kosmický sektor, nebo dneska galaktický sektor, už se otevírá galaktická karma. Ale toto všechno podléhá samozřejmě duchovnímu světu, vše je podřízeno vyšším principu duchovnímu. Takže to je jediná spravedlnost, je přítomnost duchovních zákonitostí. Když to řeknu, tak tady vlastně dochází k rozstřelu. Pak už se ptejme, jak to jde dál, nebudeme to rozebírat. V podstatě první renonc, dochází k další úpravě genomu po první hvězdné válce, jsme v druhých horách, už jsme v oblasti, o tom jsem taky se bavila, vlastně už jsme tady se jiné civilizace, které upravují genetiku člověka. Už jsme v rovině ale první harmonické civilizace, která je součástí velkého orla. O tom jsem taky, myslím, už mluvila, a to zopakuji v kontextu, to bude jaká důležité. Tu první můžeme chápat, jako, že to jako nebyl vydařený úplně jakoby jaksi osídlení. Jakoby jsme ji nechali, odložíme to, když to má velký dneska význam právě v souboji ras. Dneska jsme v tom této etapě zpětným chodem právě v této své, proto společnost je rozdělena ty, které podléhají těm pudovým, těm dračím, ovládacím a těm, kteří mají ten, jak říkám, symbolický software ovlivněný tím duchovním ptačím sektorem. Ty ptačí, symbolicky řečeno, civilizace byla modrá, která se měla pouze podílet na úpravě genomu a měla poté odlétnout, kde zůstávala na Zemi. O tom krásně píše Wiesner Ivo, první náš prostě opravdu vizionář už dávno, který popisuje vlastně tuto ptačí jako vyspělou obří civilizaci, která měla, samozřejmě byla okřídlena. Já jsem se s ním potkala. To byla z toho souvězdí orla? Ne, to byl hadonož, to je z Alhague a z toho a druhá je teda dračice z draka. A pak to ještě přichází třetí a to je vlastně z hada. To jsou první civilizace prvohorní, které tady zanechávají už obří civilizace, ale ty se říkám, ty máme obsažené v genetice, ale dál se jako přímo nějak úplně nevyvíjeli. Bohužel se rozmnožila teda
jejich teda společná fúze genomu, a to je hadí plémě, jejich společnou prací bohužel došlo k nasazení teda hadího teda jaksi genetiky, která nám tady zanechává největší právě problém, která se může rozmnožovat, ale v podstatě etický kodex je jaksi už jde stranou, takže my jsme dneska vlastně v rozkladu právě díky potomkům této hadí civilizace, která se tady dostávala, začala rozmnožovat. Jo? Dračí a ptačí se dál už v podstatě minimálně začaly měnit a tak dále. Ale to nechci probírat, to je takový trošku sci-fi možná pro posluchače, to je už moc odchylené od znalých od zákonitostí, které lidé znají obecně. Ale to je teďka to, co já o tom znovu píšu, to je vlastně, já píšu novou knihu Nový mýtus pro Zemi, kde vlastně probírám ty důvody, proč lidstvo selhalo právě v této první etapě, kdy se nedohodly, ty geny se vlastně namíchaly neúplně šťastně právě, základem byla ta dračí civilizace. Ale půjdeme dál, nechme toto být a pojďme na další výsledky, do toho velkého orla, což je vlastně otázka teda už prvních teda jako ras, které jsou harmonické, které jsou vlastně popsány díky tomu, že tady je ruský akademik Čudinov, popisuje obří geoglyf na dně Atlantiku, vztahuje to k lemury, jsem o tom mluvila už. A teďka tam vlastně vidíme ten mýtus stvořitelských těch dvojčat, tak jsem bavila se, čili dvojčata, obří dvojčata, která jsou další fázi vývojovou na Zemi, čili dva blíženci. To znamená, že dualita není postavená na mužsko-ženském pohlaví, ale na dualitě dvou hemisfér. A taková civilizace byla harmonická svým způsobem. Můžeme se podívat na takové ty jaksi doklady třeba té lemurianské, nebo té, která byla vlastně harmonická, byla vlastně zvířaty a tak dále. Bylo takové velmi harmonické období. A tady můžeme právě už se vztahovat tuto rasu k těm našim předkům, kteří vlastně my nazýváme jako praslovany. Že? Takže vidíme, že to je tady už první, jako, první zmínka, první jakoby oběh, jaký byl prvotní záměr. Když pamatuju první selhání, které se nějak úplně zásadně nerozvinulo, ale bohužel ta rozvinulo se jaksi nekontrolovaně v hadím pléměti, tak potom tady to druhohorní osídlení mělo opravdu nárůst do harmonického jako vývoje, protože to opravdu směřovalo k tomu, co bylo plánováno. No jo, jenomže se další hvězdná válka, klasika, války v kosmu jsou na daném pořádku jako u nás, to je stejné. Dochází zase k tomuto rozstřelu této civilizace. Vidíme, že ta Lemur je potopená na dně Atlantiku, čili kataklizma, zánik civilizace, prchání hvězdných migrantů po Mléčné dráze dál. A tady to vztahujeme k souhvězdí Velkého orla, které s tou hvězdnou válkou vlastně rozpadlo na 4 souhvězdí, Labuť, Lyra, Orel, Aris. To jsou naši pra obří předci. Kdo je jakoby momentálně ve slovanském těle nebo ve těle bílé rasy, může v sobě obsahovat geny této obří civilizace. A tak je to samozřejmě tak je. Podle toho vlastně můžeme svoji příslušnost určovat podle genetiky. A pak ty genetice řeknu víc. No a tak když to teďka zkrátím, tak další prostě, jak jsem o tom mluvila, další vývoj této linie pak jde na jednorožce a Orion a jsme teda v podstatě na velkého psa, jsme u toho egyptského sektoru předynastického, mát to, v tom jsem se bavila, čili to jsou pradávní předchůdci, tvořitelé, architekt kosmu, ona teda v podstatě strážkyně paměti také a tak dále, čili to je další eon a pak se dostáváme k té třetí horní eon. Zase vývojová etapa, snaha znovu lidstvo, jak se nasadit do toho vývojového systému duchovního, aby rozvinul své tři možnosti vývojové, duchovní, což byl pořád ten zájem toho hologramu. No a pak na závěr teda ta hyperboreánská civilizace čtvrtohorní, a když se pak dostaneme blíže, až teda tohleto, to je ten stručný vývoj, řeknu. Ale co tím chci říct hlavně tomhletom vývojovým, teda jaksi rychlokurzem, že lidstvo od počátku byly dvě tendence, jako dva různé tábory těch kosmických jaksi dalších předků, jaký s tam měli záměr. Někteří lidstvo chtěli vyvinout do vyšší duchovní formy, a to teda se pokouším měla zastupovat teda díky tomu, že ta kniha je vlastně ve spolupráci s těmito předky hvězdnými, nazývám to vlastně modrá civilizace. Ale druhá skupina těch, ten druhý polek, země duální, měla zájem spíše lidstvo vytěžit. Jako nižší planetu v podstatě a nějakým způsobem využít ty úžasné vymoženosti a dary této planety a samozřejmě energii lidstva. A to zůstává ta dualita po celý vývoj vlastně planety. A ty to teďka zvítězily, ta druhá parta
a ty dostali vlastně na toto stavu a vlastně vidíme, takhle tu zemi vytěžují a snaží se tu zemi takhle vlastně ponížit a vlastně de facto je to jejich pod jejich taktovku. A bohužel to se spojilo s tím jaksi hadím plémětem, no plémětem, které tady žilo dlouhodobu ve skrytu, ale má silné právě předky v tom sektoru těch negativních mimozemských civilizací a teď nám to říkám vylezá z děry. A to je ten hlavní problém, že my se vlastně myslíme, že tady si to sami způsobujeme na té zemi, ty různý teda útrapy, ale ono to celkově jde jaksi v koprodukci s těmi hvězdnými nebo kosmickými předky, kteří to tady s námi jaksi spolutvoří. Takže dneska už jsme vlastně rozděleni na potomky podle teda příslušnosti kosmické. A když se podíváš, tak vlastně už je i vidět, kdo za koho kope. A jak nás načítají, nebo jak s námi spolupracují podle genů, podle genetiky. Tady je výborný asi ruský akademik Garjájev, který zjistil, že genom se dá nejenom jaksi, on má jenom tu šroubovici jenom ve hmotě, ale také se dá vyzářit formou energie. Když to vyzáříš, tak se tu rám dostáváš ke komunikaci s holografickou existencí teda svých předků a tím pádem my jsme teďka vlastně vetkáni do vztahu už galaktických. Začíná galaktická karma. A už to začíná být nejenom, že Země řeší svoji karmu, nebo lidé svoji jakoby pozemskou, dokud byly ještě byli pod tou plentou poznání. Teď se otevírají další. A když se podíváš na ty různý informátory, kteří tady vlastně nás tady sítí těmi zpravodají, různými radinám, jak nás zachrání mimozemci a podobně, ty různý servery a portály, tak je přece evidentní, že každý lobuje za svoji civilizaci. Samozřejmě. Takže proto je potřeba, já co říkám, tady ale nejde o to, co naši předci v kosmu s námi zamýšlejí, ale co my jako pozemšťané, už plnohodnotní jakoby obyvatele této Gáji, chceme pro svůj zestup. Čili už je potřeba se vědomit, že jsme přijati do Galaktické federace jako rovnoprávný subjekt. A je potřeba jako lidstvu dát jeho svobodu, aby nám do toho nezasahovaly kosmické národy. Tak a taková ta poslední etapa, kterou bych asi měla potom víc rozebrat, je právě ta čtvrtohorní, kterou můžeme už vztahovat vlastně opravdu k tomu poslednímu vývoji, kterou nazýváme já teda hyperboreánskou, kdy nám zanikla Atlantida, Hyperborea také zaledněna, čili to je taková ta poslední už známá éra i z pramenů, kterou už můžeme mít nalézt písemný záznamy. Je potřeba vědět, aby teda bylo jasné, proč tady máme žádné záznamy z těch předešlých etap. Je to proto, že vlastně tady byly odděleny ty etapy velkými kataklizmaty, kdy vlastně lidstvo vyhnulo a bylo znovu dosazováno, případně upravováno geneticky a tím pádem získává různé jiné schopnosti nebo vlastnosti jejich i mozek, je vlastně genetika a i lidské orgány. Já jsem byla překvapena tím, že vlastně člověk má tři mozky, vlastně, které má v jednotě, ten plazí, pak ten savčí a pak ten lidský poslední. Čili ono se ukazuje, že tady to je opravdu experimentální planeta. A to, že se tady věci dějou v nějakém konsenzu různých civilizací kosmických, je dneska už evidentní, jak jsem říkala, to lobování těch různých jaksi kosmických ras přes svoje jako děti nebo přes své potomky je evidentní. No a možná bych jsem chtěla více rozebrat ten vztah teda člověka k té zemi, k té samotné živé Gáji, protože jsem zjistila, nebo naši předci, jak o nich mluvím, zdůrazňují, myslím tím kosmičtí předci, zdůrazňují, že vlastně jsme jedna z mála planet, které jsou ještě stále jakoby živé. To znamená, že mají prostě živé vědomí. Nejenom vědomí krystalové, ale také mají živou samozřejmě paměť, mají živé krevní řečiště, čili toky, vodní toky a informační toky v nich. Mají terestrické energie, jdoucí pláštěm, ty jednohmotné geomantické proudy, které jsou spojovány s nervovou soustavou. Čili je to opravdu živá planeta, která je oživována tím zdrojem, centrálním jádrem, které vlastně se podobá jakému reaktoru a má nějakou dočasnou funkci. A po nějaké době se prostě to palivo symbolicky vyčerpá, tak jako zanikneme a rozepneme se a budeme získávat zkušenosti jako duše někde jinde. Jo? Ale právě to, abychom ty věci dokázali využít tuto úžasnou planetu, jak nám říkají naši předci, darem za tento poměrně těžký trenažér v tom 3D sektoru je právě ta krása. Vždycky se ptám, jako proč to tady máme takové namahavé, tak mám se radovat. Jim říkám, raduj se z té krásy. Tak to má být odměna, ta krása za to, symbolicky řečeno utrpení občas na této planetě. Čili naše planeta je vlastně experimentální v tom smyslu, že byla tak zajímavá experimentálně na počátku, že mnoho národů kosmických ji považovalo za jakousi krajinu výzkumu. A jak to je podobně, jako to máme třeba v Egyptě, si rozparcelovali jaksi území archeologická, archeologové,
tak si podobně rozparcelovali teda povrch země kosmičtí předci pro svoje jaksi experimentální výzkumy. Ano. A já, když jsem psala pyramidy Obry, tak jsem zjišťovala, že jsou různá místa různě zasíťovaná. Dneska ty stanice podzemní samozřejmě ožívají, protože to je všechno na bázi rezonanční. Je to napojené právě na ten genom člověka, který je právě má možnost se vyzářit. Takže podle toho struktury genetiky jsou vlastně jsme příslušníci k těm různým tady civilizacím. A je pravdou, že jsem teď nedávno byla ve Skotsku, tak jsem zjistila, že tato duchovní krajina má neskutečný, prostě, řekla bych, obrovský tlak a skoro až teror těch mimozemců právě jako z toho podmorského sektoru. Tak jsem říkala, co to asi je za typ, které jaksi vlivu. A hlavně velmi teda tam vojenské základy americké, které jsou využívány tady pro zvláštní teda jakoby ovládací mechanismy. A to ta naše oblast, která je také duchovní krajinou vzestupu, nebo krajinou duchovního vzestupu, takový jako zvláštní tady tlak není zatím stále, i když samozřejmě tlak je obrovský z jiných sektorů, ale ty mimozemci tady už si zvykli společně pobývat, koexistovat. Jo? Takže když tady třeba minimálně tady 6 civilizací má svoje stanice na významných tam místech. Tak a baví se o střední Evropě. Bavím se o Čechách a o Moravě. Už jsem třeba ta Čechy, Morava. Takže já jsem neřekla základní informaci, tak vlastně mi naznačíš. To je zajímavé, že tady... Ano. No, to právě chci porovnat. Vlastně my jsme na duchovní ose Gáji. Takhle Gája, jak jsem řekla, že je živá, má to vědomí krystalové, oživené a tak dále, jak jsem povídala, tak současně má také živou vlastně duchovní osu. A duchovní osa momentálně prochází v posledním eonu přes Skotsko, teda Čechy a Kalkatu. To je duchovní osa, čili Indie, Česká republika a Skotsko. To je zajímavá osa, která ale de facto je velmi také namáhaná tím pádem. A je o ní velký zájem, nebo to je vlastně vektor vzestupu, že jo, v podstatě, jo. Ano. A z toho důvodu také se možná můžeme vysvětlit, proč to Skotsko je tak okupované těmi Angličany, proč by tady jste vlastně okupovaní těmi Evropskou unii a všemi těmi, kteří nějakým způsobem vysluhují, že jo, americkými a takové vojáky. To je vlastně pořád to, že ta druhá skupina těch, kteří mají za úkol tomu zabránit, se snaží ta místa okupovat a zabránit tomu zestupu. To je tento důvod. Samozřejmě oni nejsou, to nemají vlastní hlavy, oni jsou pouze protažené ruce těch mimozemců, kteří to organizují. Takže my jsme teďka momentálně jakoby pod drobnou hledem, protože jsme srdeční krajinou, nebo s krajinou vlastně srdcem tohoto vektoru, této osy. Skotsko tvoří třetí oko a druhá čakra je v Kalkatě. Čili toto jsou tři základní čakry teďka země, Gáji živé pro poslední eon vzestupu. Jo, čili toto je duchovní osa pro poslední eon, pro ten zlatý. Pokud se nám povede tedy ten přechod, ten přestup, teda uskutečnit. Momentálně se můžeme bavit o naší zemi jako o planetě přestupu, čili budeme přestupovat. Ale to, jak se to bude dít, to ještě vlastně de facto není možné popsat, protože ty představy o tom, jak se to stane nějakým zábleskem, to jsou velice naivní představy, tak to nefunguje. To nechme se překvapit, co bude. V každém případě je potřeba vědět, že lidstvo je jak je propojeno s touto živou planetou. Mnoho planet na této křižovatce stálo jako my, ale díky tomu, že podlehlo technologiím, tak se stalo robotickými. Biorobotickými. A tyto planety samozřejmě fungují dál, ale zeslabí se jaksi spojnit na duchovní sektor. A teďka jak se vlastně projevuje duchovnost. Jako jo. Když se podíváme na biorobota, tak máme tři základní vstupy, člověk má tři základní vstupy energetické, nebo jak to říct, komunikační vstupy, které ho tvoří duchovním, ale také duševním, a také tělesným. Tři čakry s tím souvisejí samozřejmě, ty tři čakry. Ta tělesná čakra, druhá čakra, je spojena s reprodukcí, s práci s živly. Tady právě je potřeba chápat, tady se tvořila tak na počátku věku právě ta forma člověka ve spolupráci s těmi plazími. Tady to je nejtěžší kalibr, tady je největší jako riziko, právě ta druhá čakra. Je tam velmi zajímavý, že momentálně ta osa duchovně kotvena právě v chrámu bohyně Kálí, jako teda v Indii. Což je pozoruhodně, Kálí je právě temný aspekt bohyně, velmi silný, jako naše Kybele, nebo jako asijská Kybele, která je temným aspektem, ale plodnostním. Něco jako Sachmet nebo Bastet. No, to jsou ale ohnivý. Toto je ale zemská bohyně, která je opravdu, je to plodnostní aspekt, temný aspekt bohyně. Čili velice destruktivní, pokud se na ní sahne, na jí prostě privilegované, jaksi,
jak se to z nástroje. To znamená, že z tohoto sektoru může přijít jakási destruktivní činnost, třeba vulkanická a tak dále, pokud my to přeženeme, nemáme mít patřičnou teda jako vztah k té Gáji. Čili ta druhá čakra, ta Indie, jakoby je velmi zásadní právě v rámci toho určování, jak země přistoupí k těm nehodným dětem, které budou nadále týrat a nebudou ji prostě podporovat. Čtvrtá čakra, samozřejmě náš střední sektor, čili celá ta Česká kotlina s těma horama, čili to srdce Evropy, jak se říká, je velmi zásadní, protože nese kotví ten hologram, teda toho rozvoje pro pátý eon, který má vazbu na starověký Egypt, na Gizu, a taktéž má vazbu samozřejmě na další krajiny v zestupu v minulosti. To je propojené právě holografickým záznamem. Ty krystaly máme tady v naší kotlině vlastně rozesety, jak píšu knížce na Karlštejně pod Vyšehradem, na dalších místech, čtyři svatyně, živlové. To tady všechno je posvátná krajina par excellence. Tato krajina de facto drží vlastně jaksi duchovní, jako vyšší emoce, čili duchovnost, ale musí být propojena s tou šestou čakrou, s tou šišinkou, symbolicky, kterou drží Skotsko. Když se podíváš, tak jak Skotsko, tak Čechy jsou momentálně pod obrovským tlakem a intervencí těchto anglosaského sektoru. To jsou ty oponenti, to je ta opozice temná, která vlastně se snaží tuto duchovní osu zadupat. Je zajímavý, že vlastně pro nás duchovní partnery jsou vlastně Skotové. Proč? Protože musím myslet, jak vypadá genetika bílé rasy v Evropě. K tomu se taky dostanu. Jo? To s tím všechno souvisí. K člověku. Toto je struktura Gáji. Tři čakry. Kalich, vlastně šestá čakra, vědomí, čtvrtá čakra srdce, Praha a Kalkata, druhá čakra. Ale teďka má člověk podobné vstupy. Druhá čakra slouží pro reprodukci. To jsem zmínila. Jenomže člověk má další významný takzvaný kalich slova v srdečním sektoru, nemyslím ten orgán. Myslím tím ten krystal srdeční. Jak jsem se o tom bavila, že Egypťané s posledním soud nebylo vážení srdce jako orgánu, ale jako tedy toho krystalu, tak člověk dostal takzvaný z vyššího principu univerzálního božského dar. A to je vlastně božství, které je symbolizováno božskou jiskrou v tom krystal srdečním. Čili my jsme přes srdeční sektor přímo vetkáni v duchovní sektor. Ne v duševní, ale duchovní, čili duch. To je všemu nadřazeno. Je tělo, duše je podmnožena a duch vše ovládá. To jsou nejvyšší principy. Člověk má tento dar dán, čili proto také Ježíš, nebo lépe řečeno Jahev, trval na tom, že člověk by měl otevřít své srdce a vlastně tím může dojít k zastupu duchovnímu. Člověk, který má zavřené srdce, nemůže prostě vzestoupit, protože mu schází otevřená božská jiskra, nebo nevědně rozhořela. Tak to je další vstup, čili my jsme teďka touto jiskrou, bychom se měli stát, naše kotlina. To znamená, bychom se měli rozhořet. Já se vždycky ptám, když se podívám na situaci ve státě, to jako zatím ta božská jiskra zatím moc nezahořila. To je skupina. Tak my nehledáme ani v parlamentě, že? Ne, tam nehledáme, ale zatím jako, já se tak samozřejmě, když jezdím po těch Čechách a po Moravě, tak se dívám, jaká je prohřelost obyvatelstva, probuzenost. Je teda fakt, že jako, pokud to mám chápat jako podle poznání, tak to je chabí, ale možná podle toho, jak ti lidé vyzařují, jako to vyrají srdce, tak to bych řekl, tam větší naděje. Čili přesto srdeční sektor je tady větší naděje, než přesto poznání, na kterým teda já bych spíš trvala, ale to musí spojit všecko. Jo. Tak to je otázka čtvrté čakry a našeho vlastně vnímání spirituality srdcem, což znamená spojení přímo s duchem přes svůj srdeční krystal. No a pak je ale třetí vstup, to znamená duše. Duše se inkarnuje ne přes srdce, ale se inkarnuje přes jaksi čakrný systém, jak jsem řekla, cestou duhy, to je vlastně knížka, se nazývá Cesta duhy taky. Je to forma inkarnace duše do hmotného 3D sektoru, který vzniká na bázi kombinace živlů. A vlastně duše je síťová informace, která nese vnitřní hologram, osobní hologram, který, když se prostě dostává se zvukem oživuje, tak vzniká kombinace živlů a vzniká skelet. Do něj se vlastně inkarnuje duše, která se vyděluje z té své rodiny světelné nadduše, z té vlastně, řekla bych, kosmické rodiny nebo světelné kosmické. No a tady je velká nabídka, protože máme v hlavě, máme možnost tady obrovský vzestup nastoupit, kdybychom pochopili základní funkci našeho orgánu, který vlastně máme v tom hmotném mozku, a to je šišinka mozková. My jsme tady momentálně teďka uzurpováni těmi mozky plazím,
těmi stresovými hormony, které vlastně vylučuje ten strach. Pak jsme vlastně atakováni v tom nazírání té reality tím savčím mozkem, tím středním, který se podlíhá strašně emocím, čili jak říkají předci, emoce jsou nemoce. A ten velký mozek, který vlastně vyvázán z těch emocí, který vlastně je spojený s těmi hlavními centry smyslovými, by nám mohl dát naději v nějakému, jakoby, ale museli bychom být ty antény, které z něho vychází trošku výš frekvenčně nakalibrované. No ale jaká bude kalibrace antén? Na tom to závisí na našem poznání, na našem osobním hologramu, který vzniká v koprodukci našich zkušeností duchovních a funkcí šišinky. No jo, jenomže tady je problém, že šišinka vzniká pouze v momentě, pracuje pouze v momentě, že jsme v harmonii a v rovnováze. V ten moment je schopna produkovat neurotransmitery, které jsou schopny nás dostat do stavu klidu a dostat napojení do duchovního světa. Většinou nejsme toho schopni, protože podléháme těm vlivům těch dvou nižších mozků, středního a zadního, plazího. Tudíž jenom málo kdo využívá tu světelné napojení té duše přes šišinku vlastně na ten sektor té světelné rodiny a je podporován. Tady je velký rozvoj. Oni nám tady říkají, že máme šišinku z vápy na tělu. To s tím vůbec nesouvisí. Šišinka vůbec nemusí na tom být závislá. Šišinka je stav mysli. Mm-hmm. To není čili energie. Stav mysli. Ne hmota. Stav mysli. Mm-hmm. Čili stav mysli. To znamená, pokud já jsem schopna být v rovnováze, ale mám také poznání, to není taková ta prostoduchá jakoby záležitost, tak ten moment šišinka se může rozvinout a může začít fungovat. A to je třetí vstup třetího oka, čili vzniká vhled, vzniká napojení na vyšší sektor duchovní rodiny nebo spíš světelné rodiny. A tady to je možný vzestup. Když propojíme vzestup té spojení s tou světelnou rodinou, čili identitu světelnou duše, s tou boží jiskrou v nás, která je darem od Boha, jak říkají přeci, tak dojde k tomu vlastně spojení dvou základních vyšších principů v nás, který vlastně pak již na to ovlivní reprodukci. A už nebudeme prostě jak si produkovat, nebudeme prostě se rozmnožovat jako tím způsobem, jak se rozmnožujeme, budeme to mít jako v rovině rituální posvátný, budeme opět plodit vyspělé duše. Každý rituální porod spočíval v tom, že se vybírali pouze výsostní jedinci, kteří měli potřebnou kvalitu, aby potomek stál za to, že to nebyla taková jako co chcárna jako dnes, já neříkám, že to někomu chci vzít, tady tu radost, ale je to příliš primitivní, aby ta společnost mohla vzestoupit. Jo? Takže to jsou taky tři vstupy a to všechno souvisí také s Gájou. Gája má také možnost, vlastně má také svoji šišinku symbolickou, také má světelný systém pro, jako v jádru, také má samozřejmě rozvod energií jako krevním řečištěm v řekách informace. To všechno v té Gáji je. Čili když se uvědomíme, že jsme úplně analogicky konstruovaní, jako je Země, čili jak říká smaragdová deska, jak nahoře, tak dole. To není jen otázka kosmu a nás jako mikrokosmu, ale i Země a nás jako jejich dětí. Tak tady je úplně jasná linka, jak vypadá vzestup. A co nám ještě v tom pomáhá velice, tak jsou právě zakódované jaksi hologramy v krajinách vzestupu. To znamená, jsou jisté krajiny, posvátné krajiny, které toto umocňují a umožňují ten vzestup člověku samotnému. A my jsme teďka právě se stali tou krajinou. Musíme se uvědomit, že máme obrovskou jaksi misi a závazek. A teďka jde o to, že k tomu stále musíme jaksi dostat právě tím poznáním, odpovědností a znalostí toho božího řádu. To je podmínka k tomu, aby došlo k tomu zastupu, který byl plánován v rámci toho celkového hologramu pro Zemi. Čili jde o úroveň vědomí a o stav srdce. Hlavně u nás o stav srdce. No, vědomí je důležité teďka. To srdce bylo dobré v době Ježíše. Tam ty lidé nebyli příliš vědomí, že ono mezi náma ti otroci moc dělání nebyly, že jo, tam jako ten vzestup té masy té otrokářské společnosti nebyl tak jednoduchý. Oni se měli různé schopnosti, ale vzdělanost a poznání nebylo tak rozsáhlé, no tak teď to známe z historie. Teď v té fázi, kdy vlastně máme možnost tomu poznání jak si dospět, máme teda se menší schopnosti, ale máme možnost mít mnohem vyšší poznání, ale my to zaměňujeme za informace. Tady je základní, jak nám prostě archonti, jak si znesnadňují přechod, že nám hltí všechny kanály a všechno informacema, plitkejma a nebo nepravdivejma. To už je za kanály nebo kanály momentálně ČT, to je jedno. Ty kanály všechny vlastně prostě proudí z nich mnoho balastu.
Co se stává? Proto je důležité to srdce, aby zůstalo ve svém středu a vyhodnotilo to intuicí. No, to srdce nestačí. To, když mám mozek zahlcený, tak to nestačí. Protože já musím, já řeknu postup, jak je důležité. Protože to je právě to, že my si myslím, že máme za sebou každý pět videí z vašeho kanálu, že jsme to vyzráli. Tak to vůbec není, jo. Já to říkám ze strany, protože ono to je tak, že člověk v podstatě se zahltí svoje v podstatě okna v mozku. To je vlastně biostroj mozek, že jo. Není důležité, kolik mám v toho mozku naládovaných dat stejného typu. Musíme ale mít ty data pospojovat. My se snažíme i různýho typu. Ale já jsem legraci. Ale chápu, co ne? Jenom se dělám legraci z toho, že lidi si jako myslí, že prostě načerpají stovky informací, že mají vyhráno. Nemají, protože oni to neumí spojit. Oni to neumí spojit. To znamená, až to řeknu, když to předám tomu komputer, tak když máš komputer, když tam prostě stahuješ a stahuješ, tak to zahltíš. To znamená, že to začne pomalu fungovat. Že to bude dělat chyby, v podstatě teďka to nemíš prostě někam přesouváš ty soubory a vzniká zmatek, chaos. Čili co se po nás, jako po téhle krajině, v které žijeme, chce? Rozlišovat. Co máme, čeho máme dosáhnout? Tak opakuj. Aby jsme to dali. Dobře, takže podmínkou je otevřené srdce. To znamená, to je prvotní, to může každý, to znamená, k tomu je morální kodex. Ano. To znamená, nemusím být sluníčkář, nemusím se zubit na souseda, ale prostě zná morální hodnoty a morální a etická. Takže prvodně humanita, etika, morálka, to je otevřeně v oknu do srdce. Aniž tomu vydávám nějaký speciální doprovodný jako jevy. Jo. Stačí tak jenom být. Jako jo. Ale můžeš se i zubit. Ale můžeš, ale není to podmínkou. Jo. Oni se zubí a pak si vlastně kudlu dozad. Jo. To znamená, že to je otázka, jakým stavu tvé srdce je zapozná podle jeho krystalu taneční. Proto také ty Egypťané to vážili tím pírkem, protože takových těch rádoby hodnej bylo vždycky dost, že jo? No, tak to je otázka srdce. Tak to bychom se mohli, a to je velmi těžký. Jo? No, to je nejtěžší, bych řekla. Když se podíváš tak přes tělskou obec, která to má na starosti, jo, tak když se nesoudit, nehodnotit, být v sobě v srdci. Respekt, samozřejmě, jo. Tolerance, je podpora, no to, co jsou v těch dosti. Já bych řekla docela to nejtěžší. To je to nejtěžší v našem sektoru, protože my jsme se navykli být egocentrici. My jsme vedení k individualismu. A hlavně neustále hodnotit pořád něco a soudit. No jasně, teď ta celá společnost kapitalista postavená, pořád soutěžit, být lepší, podvíst, kdo podvede dřív, tak to vyhrává, že to je úplně absurdní, že to je nemorální společnost. Takže to je úplně schází morálka. Morálka, etika tady není, tím pádem není možné otevřít do kořán srdce. Když ho otevřeš, tak je první člověk prostě Takže to je základ a první krok k tomu, aby jsme udělali to, co máme. To je první. A druhá věc je být v harmonii sami se sebou, to znamená, aby nám fungovala šišinka. To znamená přestat se pořád čeho bát. Nepodléhat všem těm vlivům, aby jsme neprodukovali stresy, stresoidy, ty hormony, které z nás dělají vlastně vyděšené zvíře a pak se chováme půdově. Jo, čili vyvázat se z toho strachu, to je velmi těžké, když dneska pořád se straší všemi způsoby. A lidé, když nemají jako prostě v sobě tu sílu nalézt, tu harmonii, to nalézají samozřejmě ale v přírodě. Dá se odpojit od tohoto plazího, hadího Matrixu? Dá se odpojit tím, že já v podstatě to, co teďka momentálně je strašící, tak já to odseparuju. Já neprostě, samozřejmě já už dnes, dokud to vidím televize, nebo počítače, u dveří rozflákaný kladivem, tak kde je ta snaha, že? Tak to je první věc. Až uvidím prostě přírodě lidi, kteří tam nechodí na uších s nějakýma diskmenama, nebo s nějakýma walkmenama, nevím, jak se to dneska říká, nevím, tak v podstatě budou vnímat přírodu a budou ji opravdu chápat, jako, že to je naše matka, tak to je druhý posun. Čili vztah k přírodě, vztah k duši, vztah k historii, humanita, etika, vlastenectví, vztah k předkům. Když jsme ty předky úplně zazněli. My sem vozíme ze všech stran nějaký prostě jaksi snaživce, ale sami neděláme prostě pro tu zemi nic, že jo. Teďka tady nedávno byly ty indiánské invaze, že jo. Ty vlastně sem přijeli nám tady zachraňovat planetu, jako jo. No naší země, tak říkám, proč, jako se musí přijít prostě někdo ze západu, už tady nemá žádný kořeny, nemá tady k tomu žádný vztah, to je úplně absurdní. No to nám tady právě měli demonstrovat, že oni ty kořeny ještě nějaký způsobem mají. Ale ty kořeny mít nemůžou, protože tady nejsou narozený. No to tady ne, je další, ne naše, ale svoje kořeny nám měli ukázat. Tady jejich kořeny nemají co dělat. Zopakuj další důležitou věc, že vlastně člověk se rodí tam, a to je hlavní důležitost, kde má vykonat nějakou práci. To znamená, my jsme se narodili sem, abychom tady v této éře něco vykonali a udělali.
Ne, abychom se někoho sem pozvali, on to udělal za nás. Že? To takový... Oni nám to měli demonstrovat, jak se to dělá. Že? Ale tak to nefunguje. Přece víme, že naši přece s tím nemůžou vůbec souhlasit, aby sem přijel někdo, nemá s tím žádnou souvislost s naší krajinou, s naší historií. Že to je úplně absurdní. To je to naše alibistické. Oni to udělají za nás. Ne, my to musíme dělat sami za sebe. Jo, tak to je... Tak to je taková ta naše alibistická, že my si řekneme, my někoho si pozveme, ten šikovnější, on to udělá. To je ta mentalita a v tom je problém. My sami jsme tady doma, je to naše práce, naše povinnost a to, že to neděláme, tak to je naše neodpovědnost. Takže zvaní sem nějakých různých elementů je neodpovědnost našich občanů vůči posvátné krajině. Dobře, ty nám třeba ukazuješ naši historii, aby jsme se na ty kořeny vůbec mohli napojit, že jo? Někteří lidi si dělají rodokmeny, aby se vůbec... To, ale jasně, ale o to ani tak nejde, jako mám babičku, jestli mi babička byla šlechtičená, jestli babička byla sedláckého původu. Ty nám ukazuješ kořeny toho... Ale duchovní historie. Prostoru, že? Tady o to, aby člověk viděl, jako, z čeho pochází, čo? Jaký má, prostě, jaký má základ, aby byl na sebe vůbec hrdý, aby vůbec byl schopný říct, já jsem Čech. Ty tady každý říká, já jsem Indián, já jsem Američan, že jo? Jo, takže v podstatě, dokud neřeknu, já jsem hrdá, já jsem se narodila tady, tak nemám šanci tady nic změnit, ani v sobě. Zaská hrdosti, sebeúcty, hrdosti, vztahu k zemi a samozřejmě vhledu. Jak bychom mohli ten vhled oživit? Když víme, že naše krajina je posvátná, známa posvátná místa, s kterými mohu komunikovat, tam nalézám spojení s předky, tak tady cesta je. Ale tak to nečiní. Všichni hledají kořeny, buď to nám pomůžou mimozemci z nějakých, nám to říkají galaktické zpravodajové, nebo nám tady pomůžou nějaký šamani, tam zprava zleva, jak nám říkají geomanti, šamani, ty tady nemají co dělat, to není vůbec jako jejich práce, to je naše práce, naše zem a naše povinnost. Hlavně povinnost a odpovědnost, a my to nečiníme. Tak v tom já vidím zakopaný pes, protože tady, kdyby člověk změnil vztah ke své zemi, k sobě, k historii vlastní, byl by, začal by se být hrdý, tak by se úplně změnila atmosféra této zemi. Na těm té plný ajťáků lidí bez znalosti historie. Když to řeknu. A k těm ještě tomu mozku. Abych to vysvětlila. Mozek je vlastně komputer, který má antény. A ty antény jsou zase nakalibrovány tak, jak mám vysoko položený vědomí. Tady existuje terminus technicus matice vědomí. Čím víc jako já mám jaksi poznání vyšší, znamená poznání, neznamená informace, čili propojené poznání, o to mám jemnější matice vědomí. Čili mohu lépe stahovat širokopásmovými antenami svého mozku a také posuzovat. To jako v komputeru. Když tam není dobrý program, může být ten počítač zahlcený stovky dat, tak já to nevyhodnotím. A tak to dneska mají lidi. Mají v hlavě mnoho oken zaplněných strašně moc informacemi, ale nemají program, jak to vyhodnotit. Ani neumí rozlišovat. To znamená, nemají program na rozlišení, nemají program na vyhodnocení, mají jenom data. To znamená, že jim schází zjemňování matice poznání, čili potřebují získat poznání. Poznání se získává tak, že mám dva postupy. Jeden je prostě studium, samozřejmě musím studovat, pokud chci mít poznání, ale také to je praktická záležitost. A to já propoju s tím svým srdcem. Čili bez poznání, bez otevřeného srdce a bez vztahu k bohyni matce země, k zemi jako takové, k Gáje, není možný vzestup. Plus odpovědnost, plus znalost božího řádu. Já to u nás nezhledávám, my se nemáme co stěžovat. V podstatě nevidím tady společnost, která by takto, jako řekla bych, mainstreamově uvažovala. Takže tady je ten problém. A to je celý svět, to nejsme jenom my. Ale máme roli. A teďka ještě, proč ta rola takhle vznikla? To je důležitý. Mm-hmm. Když se tady dělaly prostě lokality posvátné krajiny, vymezovaly pomocí krystalů už tam v prvohorách, tak už dávno bylo známo, které části země planety budou mít tuto roli. My jsme viditelní z kosmu díky tomu věnci hor, prvohorní desce, že, a tak dále, těm krystalům podzemním, čili tato funkce byla zakodována již na počátku věku. Před námi krajinou, která to vlastně simuluje, nebo která to vlastně předestřela, je egyptská planina v Gize. Pyramidální objekty, vlastně to je velice analogické jako je na Karlštejně, Giza, máme taky 4 pyramidy, je tam stejně jako taky Sfinga. Je to de facto něco, jako co bylo před obrazem. A všechny ty krystalové analogické konstrukce jsou předány do této naší lokality. Já o tom píšu v té knížce, nebudu o tom tady se detailně bavit, tam to je popsané docela detailně. Čili chci říct, že vlastně my tady máme dokonce i vymezenou krajinu posvátnou pro ten vzestup, ale musíme k tomu ještě nějaký lidi, že jo?
Dneska lidi jsou schopni maximálně vrát na blaník a tam si teda spojit s řípem, jako jak to dělají dneska geomanti. To je maximální dovednost. Nebo sem přivolat nějaký šaman ze Sibiře, to je další maximální dovednost. Ale aby lidi v sobě objevili nějakou jakoby skutečnost, proč třeba svaté vojsko by mělo přivolávat teda svaté rytíře nebo duchovní rytíře, to už jako nějak z toho nevychází. Či tady schází základní jaksi uvědomění lidí našich. Jsou vlastně de facto, nejsou, ty duše jsou neuvědomělé, nemají to poznání na patřičné úrovni, na patřičné výši. To schází k tomu, abychom naplnili svoji roli pro krajinu zastupu. Jak vypadá posvátná krajina, ještě popíšu, jak, proč naše země jsou tak významné. Pokud teda se bavíme o té konstrukci té planety, tak jednak posvátná země nebo posvátná krajina má určitou formu rozvržení horstev a řek a vlastně i živlové rozvrstvení. V každém případě musíte Ukrajinou protékat kvůli magnetismu řeka od severu k jihu, aby roznášela informace, to vlastně podle Nilu to známe, že jo? Aby vznikl levý a pravý břeh, ten levý bývá takzvaně říší, jsem tak o tom bavila už, říší mrtvých, neboli formová stránka, která tvoří formu, mrtvou formu, a pravá duchovní, která oživuje. Tím pádem máme tady vlastně tandem jakoby duální, jako to máme pravá levá hemisféra, páteř, že je to vlastně analogie, jako je člověk, tak i ta země. Takže u nás máme tu Vltavu řeku, která by měla být správně Vltavu až teda do Hamburku, to, že ji někdo přejmenoval na Labe, ten přítok, teda přítok, že, tak tím nám vzal posvátnou funkci Vltavy, takže v knize to celý překalibrováváme to s Ivou, protože to je největší prostě handicap, že jsme prostě přejmenovali Vltavu na Labe. No a druhá řeka, která teče na Moravě opačném směru ze severu na jih, tak je Morava. Morava, která také se rozděluje tu krajinu na dva tábory. No, když se podíváš, tak Vltava teče z jihu na sever a Morava ze severu na jih. Když se podíváš, tak posvátná, kde ten tandem Čech a Moravy, tvoří vlastně jakoby dvě síly. Vzestupná Čechy, čili to je ta český lev, a sestupná energie Morava, Moravská Orlice. Čili toto soustátí nebo jsou tyto dvě krajiny tvoří vlastně duální tandem, který je přímo připraven pro vzestup. Nejenom tady rozvrhem těch horstev po obvodu, jako by ten dělík pod tokem řek, a také vložením krystalu do země. Tady jsou další ještě krystaly vložené, kromě těch jmenovaných, samozřejmě blaníky, další svatyně, Tetín a tak dále, všechové svatyně, jak to píšu v knize. Všechno to je ošetřeno. Má to svoji koncepci, má to svůj holografický záznam, který je zapsán na počátku věku v Toftově komoře. Když to zjednoduším, je to vlastně systém hologramu, který se naplňuje podle šípů času. No a teďka ten šíp se odvíjí a nastává ta éra. Teď je otázka, jestli naše zde inkarnované duše budou schopny tomuto úkolu dostat, pochopit ten smysl vývoje a tu roli splnit. Co když je to někde zakodovaný, najednou nějakým momentem se to spustí, nějakým aktem se to spustí? To se nespouští, to se musí spojit konkrétní lidi. To není žádný, to se spustí. Skrze ty lidi, rozumíš mi? To se musí, ale tady musí být kritické množství vědomých jedinců. Takže proto já jezdím po krajině, rozdávám tady jakoby informace, aby si lidi pospojovali, jakou mají roli, protože tady musí být kritické množství jedinců, kteří pochopí svoji funkci v této středozemi. A oni by to měli mít ve svém osudu, čili jednoho dne se jim to spustí. Osud funguje tak ještě trošku jinak. Osud se musí samozřejmě naplnit podle duše, jakou má ona teda roli. Těch duchovních lidí se by mělo rodit jako takové množství, aby to bylo možné tomu dostat. To znamená, že všechno jako to je připravené. A já se ale ptám našich předků, já říkám našich předků, a hovořím o těch kosmických předcích, jak jsem minule představovala, proč to jako pořád jako drhne? No. A už se mi odpovídají, jak máme osvobodit otroka, když na svých okovech trvá? A jak on ví, že má být svobodný? Co když na nich trvá, protože ví, že to je jediná forma bytí? Tak znova, takhle tady u toho, u těch tří brán, které jsme se zvymenovali. Takže šišinka mozková, která musí být funkční a musí být napojena na světlo, čili musí nás dostat do rovnováhy tří mozku, plazího, savčího a lidského. První vstupní brána. Druhá věc, musíme mít otevřené srdce. A třetí, musíme chápat reprodukci jako posvátný akt. To jsou tři kategorie, které jsem tě vyjmenovala. Tak tady máš nápovědu, jestli to ta lidi ctí, tak potom jsem s nima. To jsou jasné přece jakoby brány, vstupní brány k spolupráci s Gájou, spolupráci i s kosmem. My se musíme spojit nebe, země,
ne po vzoru křesťanského toho ovládacího mechanismu, ale po vzoru tady jak svobodné duše. A opakuji, svoboda je podobná odpovědností a řád, je teda spravedlnost řádem, tak to jsou, tohle to lidi ale nemají, absolutně to nedává nám výchova, to nám nedává rodina, my to v sobě musíme objevit. Ano. A to je ten problém, takže my to musíme hlásat, šířit, aby to čím dál tím víc lidí přijalo za své a pak se to může stát. Podívej se, když tady byly poslední revoluce, která byla duchovní, byla husická. Myslím duchovní, nemyslím tím nějaká ekonomická nebo francouzská. To byly prostě lidi proti strojům. Ale duchovní, to byly husiti, když to budeme chápat, že oni samozřejmě taky pak to zvrhlo v nějakou jakoby, hmotnou záležitost. Poslední byla u nás. Jak dlouho trvalo, než se prostě zvedli? Co se muselo všechno stát, než se opravdu ty lidi zvedli? Já neříkám, že musí proběhnout takováhle forma. Ale pořád se drželo až do té doby, než se stalo něco, když ten pohár přetekl. Jo. Takže on ten pohár také přeteče. Ale otázka je, jestli ta forma té změny má vypadat takhle, jestli by neměla mít trošku vyšší kvalitu než jako revoluční. Ale nevím, jak to bude vypadat. Každý má jako představu, jak se to bude měnit. V každém případě země nemá moc času na to, aby se změnila i vibrace. My taky nemáme moc času, tak jsem zvědavá, jak to lidi pojmou, jak se k tomu postaví. Každý dělá, co může. Vy taky děláte, co můžete, hlásáme, šíříme. Každý se může postavit za to, když se zbaví strachu, když přestane prostě poslouchat věci, které jsou proti lidskosti, proti humanitě, proti, když nebude respekt, proti respektu a proti úctě k člověku. To všechno jsou základní hodnoty. Když ty hodnoty bude člověk ctít, tak nastoupil cestu ke spravedlnosti. A tím pádem můžeme hovořit o prozřelém vědomí. A takový člověk pak se dostává do té kategorie člověka, který je tvořivý a takový se může stát podílet na změně společnosti. Nikdo jiný ne. Jenom ten, kdo je tvořivý a kdo tyto kategorie vezme za své. Všichni ostatní, ať se cokoliv vymlouvají, se nepodílejí. Jenom skuhrají a stěžují si. Takže takhle se on to tak těžký není, ale je to těžký v této společnosti, která už se stává diktátorskou projevit. Že jo? O to víc musíme mít teďka odvahu se vymezit vůči této tomuto tlaku, no. Ano. A teda ještě možná teda k tomu, proč teda my zrovna tady, jo, to bych měla říct. Kromě té krajiny jsem se dívala teďka, tak mě zajímá právě genetický výzkum, teda nejenom Slovanu, ale vlastně i těch hyperboreanců. A já jsem teďka četla, nebo jsem se podívala do knížky od ruského zase akademika, oni Rusové jsou velmi teda funkční, Anatolij Klosov. On teda studoval teda v Moskvě, ale pak teda učil na Harvardu. Ten udělal nádhernou knížku o genealogii DNA Slovanů. Ta knížka teďka je nedávno teda byla přeložena, tak jsem na ní nahlídla. A on tam vlastně dokládá poslední pohyby vlastně té bílé rasy, kdo vlastně vůbec jsou Slované. Že? Je to zajímavé, že to není tak jednoduché. Oni mezi Slovany patří, jako patřili i Tataři a patřili vlastně i Iránci a patřili, jako patřila skoro celá Evropa. No protože samozřejmě ti takzvaní Slované mají společné předky s těmi hyperboreanci. Jo. On tam rozebírá právě ty dva hlavní vlastně haplo skupiny, jako je RB1 a RA1, což vlastně RA1 mají Slované a to RB1 mají teda spíše teda dneska jako to, co jde jako do toho keltského nebo do toho plemene, které se tváří jako teda keltská skupina. A ono se ukazuje, že vlastně my jsme všichni jako jedna velká rodina. On to dokládá vlastně těmi opravdu rozsáhlými genetickými výzkumy, které jsou na vysoké úrovni. Ukazuje se, že vlastně my tady máme tento vlastně jako genetický původ právě proto, že jsme potomky těch jako nenásilných ras, které mají třeba vazbu až nejenom na Hyperboreu, ale také na tu Lemurii a na Egypt, na ty rasy, které neustále měly na mysli vzestup vědomí člověka. A to je ten důvod, proč se my se toho máme ujmout, jako tento sektor genetický RA1 kombinovaný u nás teda s RB. Zajímavé je, že ty RB skupiny šly z Černomoří k nám, osidovaly celou Evropu. A zase vytěsňovaly ty Slovany, které šly na východ. Jo? Takže my tady jsme jako Evropa a ta přední Asie, myslím tím jako teda Rusko a ta část teda slovanská, jsou bílé rasy, které se podílely vždycky na vzestupu po celé tisíce let. Ano. To znamená, že znovu by to mělo nastat. Akorát je otázkou, jestli budeme schopni se utkat s tím druhým táborem, který je velmi invazivní a momentálně se velmi rozpíná a vítězí. Tak já pořád věřím tomu, že
nám jinak bude pomoženo z duchovního sektoru, nemyslím tím z kosmických raket, ale to taky možná, nebo raket platform, ale spíš spolíhat na duchovní přerod člověka a věřím tomu, že ten boží řád je vyšší a nadřazený. Že mu prostě podléháme a je to tak podle toho hologramu, jak se rozhodnu to už dříve. Ovšem, forma naplnění toho úkolu, udělu, toč otázka. To nevím, to nemá nikdo představu. Pokud někdo má představu, tak bych řekla, že spíš tak jako typuje. To se nedá takhle přímo jako říct, to závisí na nás, na všech, jak se k tomu postavíme. A jaká pomoc přijde? No z nás musí přijít pomoc. No hlavně z nás, nějaká externí pomoc, na tom se můžeme nespoléhat. My se musíme snažit pomoct. Nepřijde žádná pomoc. My sami se musíme pomoct. Teprve pak nám bude pomoženo. To přesně obráceně. No nic moc, co by bylo jako pro lanochy, no. Ne, to ne. Ne. Ono to je daleko složitější, i když to vypadá velmi jednoduše. To je univerzální, to ta moje řeč. Nechci říct, že my jsme oběťmi, ale nějakým způsobem jsme, je to složitý. Jasně, ale já mám velký souci s lidmi, s normálními lidmi. My se nemůžeme vymlouvat na to, jaký máme souci, musíme makat sami za sebe. Když tam jde o to, a což děláme, děláme, to znamená, že všichni... A jsme z toho velmi vyčerpaní. A měli bychom dejme tomu, teda aspoň tak to beru jako já, teda, když tak to beru jako univerzálně, mluvím univerzálně, hovořím úplně za sebe. Člověk musí vlastně inspirovat, dávat nějaké příklady, kdy vlastně jako to pořád se rozšiřuje síť nějakého vzájemného poznání. Je to určitě, to je to nejdůležitější. Jenom chci říct, že jsme rukojmí určitých politických zájmů, jak z hůry, tak tady na zemi. A ty to sama dobře víš, co se tady děje. Nemusíme být žádným rukojmím, pokud se rozhodneme s tím nespolupracovat. Už takový lidi jsou, kteří s tím nespolupracují. Samozřejmě jsou vytvořitavně represály. A bavíme se o většině, že jo? O většině lidí, kteří jsou rukojmí. Já vím, no, tak já s tím, tak každý taky... si volí svoji cestu sám, tak je ty nůžky se rozvírají stejně pro všechny, to já tady nemůžu. Víš, tady vždycky otázka toho, jak k tomu kdo přistoupí. No. Jo, určitě. Asi nebudu, ti slabší, když to řeknu jinak, ti silnější, ať vedou a udávají takt a jestli teda vůbec mají to správné napojení, a ty slabší, a tím je pomoženo, protože jsou slabší, což je bohužel většina. Hmm. Nevím, no, jak to dneska bude, já nedokážu posoudit ten stav, jak jim bude pomožen, protože když se člověk nepomůže sám, tak je to otázka potom ty víry. A když má to srdce otevřené, tak potom může být pomoženo teda v té rovině duchovní, ale v rovině jako jiné tady pomoc možná není. Uvidíme. No právě, já bych to nechala otevřený. Hele, jedna matka má 10 dětí, dvě jsou z toho silní jedinci, a zbytek jsou takový, který jsou nějakým způsobem formovatelný nebo se formují dle situace. Tak ty dva jedinci, ty mají tu šanci je táhnout, nějakým způsobem jim pomoct, je podporovat, protože oni jsou třeba, dejme tomu, ten slabší článek. A já takhle vidím populaci na planetě Zemi. Hmm. Tady je pár silných jedinců, kteří mají právě ten úkol jim pomoct. Hmm. Probudit je, otevřít je, protože oni jsou to probuzení důležitý, to je důležité probuzení. No. Určitě potřeba jako ty lidi inspirovat nějakému probuzení. Aby sebrali tu sílu, já vím, že ty po nich chceš, aby sebrali tu sílu, to chceme všichni. Hmm. Jenom prostě z pohledu silného jedince se to mluví jinak, než z jejich pohledu. Já rozumím, no, ale tak já tady vlastně říkám nějaký návod. Oni jsou od rána do večera válcovaný těmi jinými silami, které nějakým způsobem chtějí. Vy jste řekla Karla IV. A mi řekla docela dobrý, vždycky opakuju. Ano. Jací jsme my, taková je doba. Tím bych to tak jako viděla, že tato, když by to bylo na to odpovídám, ale všecko je, to všecko je podobenství. To není, ale to není, podívej se na planetu, myslíš, že ona se chce nechat drancovat a je drancovaná? A je špatná? Ne. Jenom prostě jsou tady síly, které jsou agresivnější, zabrelí a dělají si s ní, co chtějí. Myslíš, že se jí to líbí, nelíbí se jí to? Nelíbí, no. Tak je s náma zatočí, pokud budeme pokračovat. Ale a když už sama nemůže a útočí tak mizerně a minimálně, že vlastně to nemá vůbec žádný efekt, že tady je trošku zemětřesení, pořád to nemá vůbec žádný vliv na změna. Jak říkám, a myslíš, ale že ona chce, aby jí tady anektovali takové síly? Nechce nás samozřejmě vůbec, jako, ale když nebudeme pokračovat, tak zná způsoby, jak se bránit. Takže já si myslím, že my si vlastně sami... Kéž by je ukázala konečně. No, nevolej.
Ale já to myslím v tom nejlepším smyslu. Já, lidstvo si nezasloužilo, protože tady se bavíme o silách, které vlastně nějakým způsobem anektovali lidstvo, anektovali jí a nějakým způsobem jí týrají. Já vím. Týrají nás jako lidi, úplně obyčejní lidi. Já vím, jak já říkám jenom, jako jsou v to cestivé. Strašně mě to bolí, k tomu přijeli, že taky dělám, co můžu, ale je neobvinuju, protože já nikoho nevím, já jenom říkám, jsou velmi agresivní. Jsou cesty z toho ven, a jsou velmi silní, chápeš to? Jo, já jsem naznačila cesty možný ven, místo chod. No, dítě jo. No, jako neříkám, že to je jednoduchý. No. Není to vůbec jednoduchý. A ty síly jsou velmi agresivní a je jich hodně. Opravdu. A sama to víš, co je mimozemských temných civilizací, co je různých bytostí, ty plazí a ty všechny možný typy bytí, ty dělají všechno pro to, aby to svoje úložiště energie jim zůstalo a velmi se bránějí tomu, abychom se tady osvobodili. Dělají všechno pro to, abychom se neosvobodili a je to velmi těžký. I planeta, která je prostě obrovský kolos sama, to nezvládá. Proto potřebujeme obrovskou pomoc. Obrovskou pomoc nejenom z určitých civilizací, ale i od těch i bytostí, a jsou to božské bytosti a tak. My to sami nezvládneme. My jsme tady sami k smrti vyčerpaní. Musíme o sebe začít, víš? Tam jde o to, že musíme začít. Já si myslím, že tolik lidí v naší republice se snaží a dělá, co může, tam, kam oni, jejich síly stačí. Ty víš, jak to myslím? Prostě my potřebujeme pomoc, protože sami to nezvládneme. Jsme neustále válcovaní velmi agresivními silami, velmi agresivními bytostmi. Ať jsou inkarnovaní do lidí, ať jsou tady mezi námi, mezi lidmi neviditelní, ať jsou nad námi, dokonce i pod námi, že, v planetě. A my jsme vlastně v neustálém presu velmi agresivních sil. Oni na rozdíl od nás velmi dobře spolupracují. Protože jim jde tady o to vytěžit z nás maximum energie, z planety, z lidí, ze všeho. Já vím. A my jsme sami proti těm agresivním silám. Není to fakt jednoduchý. A nemůžeš pořád po lidech chtít, aby... My děláme, co můžeme všichni. Já si myslím, že i obyčejný člověk se snaží odolávat tomu tlaku těch nejenom informací, ale i energií. Je to fakt těžký. Těžké to je, já vím, no. Ale přesto opakuju, že jsou k tomu nějaké návody a když člověk by ty návody nastoupil, určitě, tak by určitě se mu ulevilo. Určitě. A je tady ještě spoustu lidí, kteří odpočívá, užívá si života, ale oni patří na tu druhou stranu. Oni jsou ty, kteří zrovna jsou součástí těch plazů třeba. Ale boží řád, znovu bych asi tak řekla, že takhle bych to pírko se zvedla, protože ta spravedlnost je relativně, jako řekla bych, univerzální řád, který vlastně se chová tak, že my se můžeme jakkoliv tomu stavět, nějak to můžeme popisovat, můžeme to nějak rozporovat, ale ten boží řád je stejně nadřazen. Takže si myslím, že to stejně, jak ta věc se vyvine, je tím božím řádem limitovaná. Ano, děkuju. A tím pádem jako to nechme v této rovině, že ale máme, když se ptáme, jak k tomu jako přispět, tak návody padly, jak je člověk konstruovaný, jak může s Gájou koprodukovat, jak ji může posilovat vlastně jako její dítě nebo určitě jako její potomek, jaký má možnost napojit zase kosmické předky, pochopit svoji identitu kosmickou nebo světelnou, svoji genetickou příslušnost, víc nějaké znalosti duchovní historie, aby inspirovala své okolí, aby prostě aby tupě nezíral na něco, co vlastně ho omezuje, co ho ponižuje. To všechno jsou naše prostředky jako vývojové, které bychom měli použít. Když tohle to použijeme, pak jsme prostě učinili všechno pro to, abychom uspěli. Určitě. Pokud to ovšem nezapojíme, tak jsme, jak říkám, svoji roli správně plnohodně naplnili. To je celý, co říkám. Jinak já vůbec nevím, jakým způsobem ten vývoj se bude dál dít. Ani nemám tendenci to nějak předpovídat. V každém případě ty tlaky jsou obrovské, to se řekla. Že se nám tady samozřejmě hejbou póly, se nám tady hejbe vulkanická hlubinná činnost. Evidentně tady se dějou věci, které jsou už jako cítit i na úrovni teda tělesnosti. Gaia začíná prostě se zařizovat. To všechno je evidentní, že tady tady výsadky, tady začínají prostě jednou výsadky, spíše komunikační kanály mimozemský, že se tam tady zvyšuje frekvence prostě komunikace s tím mimozemským sektorem, taky evidentní, tlaky tady jsou taky veliký, čili něco se děje velkého, nebo řekla bych, chaos je maximální. A já věřím, jak to bývá v těchto zákonech vlastně spravedlivý, že tato stará společnost zemře, symbolicky řečeno, jako fénix a z toho popela se zrodí nový systém. Tak to je, jako to je, já se řečeno v podobenství, to, co si myslím, že je potřeba jako mít jakoby představu,
která je popisem toho, co teďka prožíváme. Jsme na konci cyklu. Cyklus je malomocný, dekadentní, musí zaniknout. Jak se to cesta ven, záleží na nás. To je celé, co se jako myslím. To, co jsi říkala, to všechno je pravdivé, jako, ale to víme. Říká, potřeba najít se cestu ven. Takže tak bych to asi cítila. Není to jednoduchý, říkáš to dobře, není to vůbec jednoduchý. Není to fakt jednoduchý. Není, určitě ne. Tak my ti moc děkujeme za příspěvek. Kdyby měl někdo zájem si objednat tuhletu knihu. Knižka je pořád na bitce. Strážky paměti. Na internetu najdou. Na internetu, ale i přes knihkupectví. Dobře. Opakuju, že strážky paměti, to je moje role, aby člověk připomínal historická období duchovního vývoje, kdy vlastně jsme v těchto motivech, momentech stávali. Ano. Už kdysi také jsme se museli rozhodovat, také jsme museli volit směr. Čili ten zpětný chod do minulosti nás vlastně uvědomuje, seznáme s tím, co jsme jako lidstvo už dávno prožili, takže získáváme zkušenosti právě tím zpětným chodem. Tak dejme tomu, že i to je nějaká cesta k poučení. Takže, když to shrnu, buďme silní, odvážní a spravedliví. To vůči sobě a druhým. A odpovědní. Ano. Tak moc děkujeme. Děkuji za pozvání.